Jednu z kolegyní, které Eva Pilarová měla ráda a uznávala, byla Monika Absolonová. A proto, když její manžel Honza Kolomazník vybíral osobnosti, které by promluvily v knížce Dotýkat se hvězd o Evě Pilarové, tak Monika byla na jednom z čelních míst. Moniko, děkuji, že jsi přišla, že se mnou si o Evě budeš povídat. Já moc děkuji za pozvání a o Evě si budu povídat strašně ráda, i když je to jako už takový povídání smutný. Mě to jako ty odchody těchto legend a takových v podstatě jako jistot, který člověk zná od dětství, musím říct, že strašně jako zasahují. Pravděpodobně nás všechny, cítíme to i v dnešních dnech. Vrátím se k Evě. Dokážeš si uvědomit, kdy jste se poprvé setkali osobně? Myslím, že to bylo jako dávno. Já jsem začala zpívat v roce 1993. A myslím, že v té době Eva byla u stejného vydavatelství jako já. Takže jsme se jako nějak viděli, ale já jsem v té době byla takový jako 16-letý tele a měla jsem k těmhle hvězdám ohromný jako respekt. Takže jsem spíš jako tak, ale vím, že ona byla na mě jako nesmírně milá. A pamatuju si, že jsem byla na nějakým jejím velkým koncertě v Hudebním divadle v Karlíně. To vůbec nevím, jaký byl rok, ale myslím, že 93-94. A mám tam jeden takový zážitek, který nesouvisí s Evou. Ale šla jsem na tu Evu, na to její nějaký gala a byla fantastická. A předtím jsem tam potkala paní Hermanovou. A já jsem doma hrozně vymýšlela, co si vemu na sebe. A vím, že jsem to jako řešila, že v pubertěčka jsem měla strašně mindráků a že nikam nejdu. A pak jsem se jako oblíkla nějak, učesala a říkám, mám, já vypadám jako hrozně máma, ne, moc ti to sluší. A přišli jsme do toho Karlína a paní Hermanová si mě spletla s uvaděčkou. A musím říct, že to byl jak takový zážitek, takže já jsem pak zase začala jako brečet, že přesně tak. Jakože teď vůbec nic proti uvaděčkám, ale že já jsem měla pocit, že to je to nejlepší a asi úplně nebylo. Ale nicméně, aspoň jsem se s touhle jako dámou mohla potkat, sice tak jako bizarně, ale to nevadí. Já jsem věděla, o koho jde a ona to vědět vůbec nemusela. No a pak jsme se s Evou tak jako různě potkávali na různých akcích a bylo strašně jako milý, že o mnoho let později, a myslím, že to bylo prostě rok třeba 2002, 2001, 2000, tak jsme spolu natáčeli Silvestra pro televizi Nova a Eva mi v šatně říká, víš, že jsi mě překvapila a já, čím, Evičko? A to už mezi tím, že jo, ona jak měla ten koníček, že nás fotila. My jsme se většinou jako stýkali prostě tím, že jsme se potkali na nějakých akcích, kde jsme zpívali. A ona, já jsem ti, člověče, tak typovala, že budeš taková hvězdička, která vylítne a zhasne. A ty se držíš, holka, ty se držíš. Musím říct, že u tebe jsem se spletla. Tak jako mě, za první mě to překvapilo, ta upřímnost a otevřenost. A za druhý jako potěšilo, že mi řekla, že se spletla. A pak vlastně vždycky, když mě potkala, tak mě jako tak jako podporovala. No a byla vždycky strašně jako příjemná. My jsme měli obě, nebo já jsem jako hrozná trémistka. Mě vůbec nenapadlo, že jako hvězda Eva byla velká trémistka. Velikosti Evy může být taky. Prostě mě to jako nenapadlo. Říkala jsem si, že to mám jako já, protože mám milion důvodů. No a my jsme potom s Evičkou od nějakého roku, kdykoliv jsme se potkali, tak jsme se jako trumfovali, která se víc bojí. Prostě, než si umíš představit dvě zpěvačky v šatně, který sedějí a já, mě už je úplně špatně. Ona, neříkej mi to, mě začalo taky. Takže my jsme si popisovali svoje stavy. Ale jako zvláštní, že člověk vyleze na to jeviště a není to jako vidět. A na Evě to teda nebylo vidět nikdy a mě by to dřív teda ani nenapadlo, že to takhle má. O to víc mě pak jako zarazilo, když mě její manžel Honza Kolomazník zavolal, že je poslední rozloučení s Evičkou a že si Evička přála, abych tam zpívala. A já jsem si říkala, teď to Eva ví. Jako málo kdo to věděl tak detailně, jakou mám trému. A ještě navíc zpívat na jako rozloučení s takovouhle jako opravdu famózní zpěvačkou, ta představa, že jí to tam pokazím. A tak prostě, já jsem říkala, Honzo, nezlob se, já to asi jako nemůžu udělat. Já vůbec jsem jako plačka a ještě, no to já, jako je to pro mě ohromná čest. A on, no ne, Eva si to přála, musíš. Tak to musím říct, že jsem opravdu třeba 14 dní dopředu z toho měla absolutní jako žaludeční neurózu. A byla jsem si to tam dvakrát předtím zkusit, abych to jako nepokazila. Přestože jsem se ten text naučila, tak jsem radši měla v ruce list jako s textem, protože jsem se opravdu bála, že týhle prostě ikoně to tam
paní pokazí. Tak nepokazila jsem, nerozbrečela jsem se, a takže jsem jakože ten úkol splnila. A Honza udělal takovou věc, že já nosím madonku, kterou mám, tak já jsem ji dostala od svého dědy, když jsem se narodila. A představ si, že mi Honza dal identickou, akorát větší, po Evě. A to teda mě vůbec nenapadlo, že je úplně stejná, že ten obrázek je stejný. Já jsem je původně nosila obě dvě, ale pak mi zlatník řekl, že je zničím, že to není dobrý, se třou, že to je ten smal, že to není dobrý, tak jsem jí přestala nosit, ale mám jí doma uloženou. A vlastně to byla teda jedna z nejtěžších zkoušek, kterou já jako kdy zažila, zpívat na rozloučení se Vičkou. Vrátím se k několika bodům toho, co jsi vyprávěla. Možná začnu tou trémou, která možná vyplývala z toho, že Eva na sebe byla velice přísná. Ona si neodpustila jediný falešný tón, byť se jich nedopouštěla. Chtěl jsem se na to zeptat. O ní se říká, že patřila, kromě hlasu a dalších věcí, k těm technicky možná nejdokonalejším zpěvačkám. Ty jako kolegyně, jako profesionálka, můžeme říct něco na tohle téma? Absolutně. To jako tam vlastně ona tu techniku měla tak zvládnutou a v podstatě my jsme se teda nikdy nebavili, jestli to měla jako daný přirozeně, ale určitě na to musela jako i jako pracovat, protože to není jako samozřejmá věc. A bylo jako, že hlas stejně jako je to nejmenší sval na těle a stejně jako všechno tak stárne. A u Evy bylo jako neuvěřitelný, že mám pocit, že jí jako nestár. Že vlastně ona všechny ty písničky, aspoň co já, tak jako mám pocit, zpívala ve původních tóninách, že vlastně tam nebyl, prostě její hlas nezestárá, což je teda jako výjimečný, protože prostě stárne. S tím jako člověk nic neudělá, ať se snaží nebo jakkoliv. Přiznám se, že si neuvědomuju, máte společný duet? Ne. Nebo stáli jste, chci se zvedat na jednu věc, pokud jste spolu stáli někdy vedle sebe na jevišti, ať už při jakýkoliv příležitosti, jaká ona byla parťačka na jevišti? Protože jsou zpěváci, kteří přirozeně strhávají pozornost na sebe My jsme spolu jako duet nikdy nespívali. Spívali jsme spolu v různých jako programech nebo na koncertech a Evička tam byla. Eva byla vždycky jako, já vlastně fakt jako přímej nějaký, proto mě to jako tak překvapilo všechno a vlastně já jenom ještě nějaký přímej jako kontakt, že bychom měli jako duet nebo že bychom spolu v něčem účinkovali jako napřímo jako partneřili, tak to se nestalo, ale prostě vždycky jsme se někde jako různě potkali. Ona byla vždycky nesmírně příjemná a pak mě jako hrozně bavilo, jak furt fotila. To bylo jako stopněte, teď to já to zachytím. Stůjte, nikam nechoďte. Já jsem si vás ještě nevyfotila. To bylo jako roztomilý. Hrozně. A pak říkala, já pro tebe mám fotky. Musím říct, že jsem dostala asi jednu z těch milionů, který jako nafotila. Ale to bylo jako fajn. Ale já jsem chtěla na něco navázat a teď si nemůžu vzpomenout. Co jste tam možná řekla? Na tu kolegialitu nebo na to přirozenou? Byla jako kolegiální. My jsme fakt vždycky spolu se tam řešili to, že máme tu trému a pak že jsem jí vždycky říkala, že jsi byla výborná a ona a ty taky. Ale já jsem vlastně zpívala její písničky, protože jsem hrála v muzikálu Rebelové a tam byla nějaká věc, kterou zpívala Eva. Takže to bylo jako, že vlastně jsem jí to pak zpívala na tom křtu vlastně. Mm-hmm. A bylo to na lodi. A pak vlastně se dělal ten film jako podsta a Eva byla strašně ráda, že jsem to jako přijala. A já jsem byla úplně překvapená, že mě tam takhle chce a pak jako komentovala, jak jsem to dobře naspívala. Tak to mě teda udělalo jako nesmírnou radost. A ona na tom natáčení byla, ale už byla jako křehonká. Ale byla strašně profesionální. V podstatě velmi špatně se jí chodilo, ale ona se jako vždycky snažila, aby to jako nebylo vidět. To bylo strašně fajn. A bylo to obdivuhodný. Prostě jste na sebe lidsky slyšeli a myslím si, že v tuhle chvíli je jedno, jestli jste spolu měli duet nebo ne, ale evidentně tě měla velice ráda, protože Eva, tak jako všichni umělci, byl složitý člověk. Ne všechny kolegyně považovala za svoje kamarádky, z toho, co se dozvídám. Ale tebe určitě ano. No já si toho jako nesmírně cením a vlastně jsem jako opravdu moc ráda, že když se to tak jako vemu v hlavě, tak jsem měla velký štěstí, že jsem se potkala se všema zpěvačkama, který jsem jako malá obdivovala.
A nevím, čím to je, že ke mně všechny byly nesmírně jako laskaví. Že se mi vlastně nestalo od žádný, že by, jak se říkají, takový ty jako třenice, tak rozhodně od těchto jako hvězd, který já jsem se jako malá na ně koukala v televizi, tak jsem žádnou nevraživost nikdy nepocítila. Naopak. Naopak ke mně byly vždycky strašně fajn. Pověz mi ještě poslední otázka, když se řekne jméno Eva Pilarová, jaká písnička ti začne znít do hlavy? Hrom, aby do tě lásko už. Pak pochopitelně šalapa, pa, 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 to já to neumím zaspívat, nikdy to nikdo podle mě nezaspívá. Montyho Čardáš. Ano, Montyho Čardáš. Ne, nebo je to turecký pochod, já si pletu. Ne, Montyho Čardáš je to. No a pak určitě duety s Karlem. Kdyby tisíc klarinetů, tak to určitě jako... Duet, který se jmenuje Dotýkat se hvězd, stejně jako chystaná knížka o Evě Pilarové. Mončo, moc ti děkuju za Já taky moc děkuju a jenom mě mrzí, že si některé věci s Evičkou už nikdy nebudeme moc doříct. Že vlastně člověk pořád měl pocit, že je čas. My jsme si dokonce jako i telefonovali a ten její odchod vlastně najednou přišel tak, že už jsme si některé věci nestihli říct. Třeba i jako podrbat.